TV a Cody 7 se ve svým soubojáckým tažení dostávají na zelený trávník. Ten má samozřejmě několik králů, ale nejvíc si zasloužili pořádnej battle Diego Maradona a Tomáš Řepka. Zarepovaný je to skvěle, ovšem s fotbalovým umem je to u kluků trochu jiný svět. A mě to nikdy ani nešlo, fotbal. Já se neumím pořádně trefit do míče nic. Já se, když se snažím kopnout, tak to většinou letí, že jako říkám si kopnu tam a to míč najednou je tamhle někde. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo. Já jako jsem viděl fotbal asi půl zápasu za celý život. Ale pozor, jednou jsem byl, nebo tyjo, možná jsem byl na dvou trénink. Dvakrát jsem byl na tréninku fotbalu, asi když mi bylo pět prostě, ale pak jsem tam teď utek. Chceš rýmovat, vole? Cože, vole? Co jsi říkal? Rýmovat? Tvoje máma, ať si rýmuje. Já jsem tu pan kapitán. Jak je vidět, rap a fotbal k sobě v reálném světě prostě evidentně nepasujou. Zahrát to herecky se každopádně ale dá. Nicméně má to svoje specifika. Třeba taková role Tomáše Řepky v podání Codyho. Hele, příprava na roli, musel jsem se naučit hodně řvát a málo přemýšlet. No a Stevie viděl v tomhle dílu ještě jednu velkou výzvu. Dostal jsme se nadřeli s tou hudbou, jakože jsme hrozně dlouho. To se nám vlastně ještě nikdy nestalo u těch souboj. Vždycky, když jsme dostali nějaký jako dvojice, tak jsme přesně věděli, z čeho chceme tu hudbu udělat. A tady jsme ty krásy celý den strávili tím, že jsme prostě hledali dobovou hudbu, jsme zkoušeli. To bylo úplně marný, protože to jsou 80-ky, 90-ky, co prostě jako zrovna to letělo disco. A synťáky a všechny divný reverby a tak v tom zvuku, takže to je nepoužitelný víceméně. Pak jsme zkoušeli nějaký španělský rytmy, tak to je většinou už takovýma těma bongama, bubínkama, to se taky moc nedalo. No a nakonec jsme Maradonu udělali z nějaký argentinský jako písničky, která je přímo i o něm, myslím. Takže to jsme jako vychytali docela. A Řepku máme, to tam nevím, jestli můžu říct, jakoby, ale on to asi bude poznat, ale je to samovaný z Daniela Landy, no, jsme si říkali, že já si, hoši, myslím, že vás za vaše dílo i Dan Landa určitě pochválí. No a co se týče Tomáše Řepky, tam se nechme překvapit. Držíme vám palce.